Čaute lidi, tady nějaký týpeček zapomněl nahrávat a tak se nám to nenatočilo. Moc se omlouváme, takže jdeme na další hru. Tam tu jsme bohužel prohráli, protože tam lítal nějaký boreček na lítacím Aladinovém koberci normálně. Borec si tam dával headshoty přes celou mapu a prostě to nebylo normální. Prostě než tam byl nějaký cheater. Právě. No tak si dám jiný skin. Já jsem Jack Skeleton. Nebo co to je? Skeleton. Tady tohle, já si nedám sound, protože tam... No já si dám tady tuhle tu borku, takhle. Tentokrát si dám někoho jinýho. Vyspodervano. Yes. No dobrý. Dej si něco vánoční. Něco vánočního. Okay. Máš stejnou borku jak já? No já jsem se zatím neotevřel. Já to dělám od nejmenšího po největší. Seš magor. Chceš toho otravného stromečka? Ale to není vánoční. Je. Tohle je keřík. A tenhle je vánoční. Já si nechám tohle. OK, tak jdem to fotit. Jdem na to. Máš tenhle emote? Tak to má každý. Nemá. Má. Tady to fakt máš? Jsem žena. To nemáš? Ne. Jak to, že? Má každý. Takže to nemá. Má. Nemá. Tady to fakt má každý docela. No však to má. Mňam. Večeře. Dej rady. No, no. Dej dám tohle. Linga guli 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 wacha lingangu lingangu li guli wacha lingangu lingangu. Omlouváme se lidi, jsme na drogách. Spíš ty. No i ty. Já ne, ty. To vystřihneme, vole. Ne, proto necháme to tam. Ty vole. Já nevím, kdo zapomněl nahrávat to. I na mě se koukej. No, to koukám. Netancuj. A já netancuju. Ne ty. Tahle ta borka. A netancuje. Já jdu tancovat taky. Cože? Kam děluje? Nevím. Vždycky. Jo? Tam. To je trickshot. Co se tak? Lidi jako by viděli, co tady děláme v kabiny. Vole. Co je s tebou špatně? Nevím. Já myslím, že to bude ten solný autismus. Co? Tak vole, tak jsem si dělal 2 vole vodky, tak nic neuškodí. Dítě, nemůžeš ještě vodku. Ale můžu. Nemůžeš. To bude 13. Secret boy. Když to můžeš od 18. To není 15. Ale je. Tak nejdřív si říkáš, že tě je 13 a pak, že tě je 15. No, tak každý solný autismus.
já myslím, že tak bude nějaká jiná vole. Ty vole, než by tady jak lama, ty vole. Ty tak ty nervy. Budeš mě poučovat? Jo, klidně. Kdybych musel. Se s tím má člověk už špatně. Uhy! Než by jak lama na vrstí. Ty nežvi! Ještě to nevěřím. Dobře. To osobně dobře, ty vole. Jo, fakt? Jo. A jak, když jsme spolu? V jedné místnosti. To nemusela lidi vědět. No, protože jsme bratranci. To fakt nemusím říkat. Ach jo. Jak bys měl jinýho, vole. Proč? Ježiš, ty nám to nemá. To můžu říct tobě, aj tobě. No. Já chodím denně do fitka. Tak to určitě ne. Ale jo. Jo, fakt. Tak tohle dobou by jsem měl nějaký bicáky, který ani nemáš. Dostávám crack. Pomohl. Neboj. Dostal crack. Pomohl jsem ti. Nemáš vole tu trampošku? No tak nemám, tam je jedna. Já jsem ničil. Pane bože. Jsem položil úplně na nic. S kým to hraju? Teda co? Budeš mě tady. Nesrát nebudeš. Teďka dělám nebezpečnou věc. Děláš nebezpečný kousek, ty vole. No přesně tak. No kdy se rozbije? Vidíte, s jakým retardem hraju? Jakým retardem já hraju? Jsi zaskvělý, ty vole. Zničit. Claro. Jsou bedníčku. Co to pís? Ty trampolína, a to ty nemáš. No a co? Ještě pár hitů, a bude to zničený. Super, a nikoho to nezajímá. Přesně tak. Budeš jíst. O! Budeš jíst. Klidně. Jo? Když budeš ty mě. O! Ne! Už jsem tam byl. Jaký kokos rozbil tady toto? Co? Ty jsi úplně retardovaný. Proč se rozbil, já jsem si proto chtěl vyletět. Co? Tady tohle věc. No jakou tady tuhle věc? To je jenom strofy. To rozbil. No protože tam byla čestka. Fakt nekecej, kámo. Jsem nevěděl, ten dodaz ty to. No nevěděl. Kroky, silný autismus u mě to. No, já ho vidím. Vidíš toho rotlíka? Já ho vidím taky. Je můj! Kurňa. Chichy. Děkuji za naboje. To vyžral. Nevyžral. Hova do teplý. Ne, to je Family Friendly kanál. Jo, určitě. Kam jde to? Není testy. Ale jedno. S tebou to není moc family friendly. Ale prosím tě, uklidní se. Ty se uklidně. Ty Peček? Ne. Nic. Ty máš gangster. Čum, tady je ten otravnej Santa, nebo co? Uchylnej Santa tady za chvilku bude stát. Někde. Kdo? Tady je uchylnej Santa, čum. U mě je tady uchylnej Santa. Na mě je uchylnej Santa. To je jedno, ale to je uchylnej Santa, no. Pánu, to je šťastný. Já jsem šťastný. To je dobře. Uchylnej Santa mě vole triggeroval. Je fajky ti. No tak samozřejmě, že tak jsou fajty. Nekeci. Já jdu s krátkou. A jakou? Jdem do Rinlera. Nevím. Já ho vidím. Můžu dostat brutální headu, ale já nemám sniperku. Což na sebe. Hodně. Ale já nemám žádnou... Ne, dobrý. Mám asautku. Nejspíš to. Assault Trooper. Agent 007 vrací úder. Co milej? Agent 007 vrací úder. Kámo se není fakt na droga. Beru si snipu, kámo. Tak jo, jsem agent 007. Dává odpaluje a vypaluje.
A dává kill. Kurňa, já mám snipu. Já, S 0 nábojema. já mám se s 23 nábojema. Chceš mi něco dát? No. Ty seš. Směješ tak, ježibaba, tak se nesměj. Já ho vidím, John Wick. Už slouží. Já nevím nějaký náboje. Ty nejsou žádný do snipy. No nejsou. V pohodě. Volna až za 2 minuty. Budoucí se tam tady, vole. Kámo! Wow, trampuška. Si to tu místo snipy. No fialovou, ty vole. No co? Furt Mám Biggyho, Biggy. Biggyho. Nové slovo Biggyho. Úplně na nic. Mám tuhle fialovou věc. A ty ne. No co, koho to zajímá? Tak jsem ty strč do zad. Uprdala. Já bych tu náboj do snipy. No, já ti nedám. To nedá. Když máš nějakých 50 999 nábojů, protože nějaký nemohl dát. Protože Já to přijdu. OK, tak já ti taky vole nerývážu. What the fuck? Podívej se, si natáčí, jdeme. Jo. Bohužel ano. Bohužel ano, no. Tohle jsou brosáci V2. To poznáte. Jo? Největší dementi na planetě, co mohou Bůh stvořit. Cikoči V2. Kukač. Koze jsme zase zpátky. Fakt nekecej, to ti doslaš teď, když jdeme zpátky. Ale... Skultrupur. Já jsem se ubral. Co ti je? Co je s tím špatně? Nevím, kámo, já ubral. V poslední době, vole, mám silný autismus, já vypadám. Trošku se mi zdá, že na to můžeš. Takhle to vypadá, když jsou dva, vole, když jsou brosáci sami doma, vole. Ožerou se do poslední. Já umírám. Čím, vole? Konečně. No tebou. No, konečně umíráš, vole. Konečně bude klid, vole. Tak až to budeš ubírat, tak já se budu taky těšit. To se nedožiješ. Demente! Zabil to? Ne. Tak samozřejmě, že nezabil. Když tady furt stojí. A ubral jsi mu něco vůbec? Jo? Na kolik je hitů, podle tebe tak? Dal jsem mu 2 hity. Douchni do rána, ty bezkotemná! On má cheaty. Dobrý, hurá, pojď sem. No co tady chci? Ne, borec tady prsí hrozně. Mohl by... Chcípni, hajzle. Snajpa! Skurvenej. Je z 25 nábojů do snipy. Ať chcípne do hajzle. Nauč se mluvit prostě. Já mluvím prostě. No. Tak ale je! Co je s tebou špatně? S kým? No, asi... Já jsem to neviděla. Co? Má cheaty. Kolik jsi mu dal hitu? Já jsem o něm nevěděl. No, tak to Furt natáčíme. tohle bude konec videa, doufám, že se vám... Jo, doufám, že se vám líbí, tak čus, užijte si zbytek dne a